Dobrý den, vítám vás u pořadu Rozhovory z knihovny s podtitulem Zajímavý občané města Slaného před kamerou. Dnešním hostem je Václav Červený, který dlouhodobě pátrá po osudu svého praprředka, konkrétně praděda, který zemřel v době Velké války. Václave, kdy jsi se začal o osud praděda Velkou válku vlastně zajímat? Byla to vlastně velká náhoda, když jsme nalezli doma při úklidu staré fotografie. V celku tři, které byly po babičce. A jak jsem si vzpomněl, jak babička, když mi bylo 7 let, tak se popíjela cikorka a babička měla fotku pradědy a u toho zapálenou svíčku a vyprávěla, že praděda se nevrátil z Velké války, že nevěděli vlastně celá rodina, co se s ním stalo. Tak úplně náhodou začal jsem na internetovém fóru Válka, tak jsem se tam zeptal, nahrál tam fotografii a tím to vlastně všechno začalo. Začal jsem pátrat vlastně, u jaké jednotky mohl sloužit, co to mohlo být a nechat si poradit. Byla tam spousta pánů, kteří se o válku zajímali, hlavně Karel Oktábec, který byl takový člověk, který mě vedl v tom pátrání a začal jsem psát na různá fóra a schraňovat informace o osudu pradědy za Velké války. Pak mi navedli, že bych mohl napsat do Vojenského historického archivu, to jsem provedl a za nějaký 2 měsíce přišly první doklady o osudu pradědy. Tam se nalezla vlastně kmenový list a záznam z matriky zemřelých 8. pluku. A bylo uvedeno, že Václav Šindelář zemřel v Galarátě v roce 1919. Z příčiny neznámé. A tak jsem si začal říkat, no tak ještě bychom mohli třeba najít hrob náhodou. Tak jsem začal psát na obce v Itálii, na různé úřady a pak na fóra italská. Někde byl úspěch, z 90% se nikdo neozval, tak jsem to zkoušel 3x, 4x. Pak se mi jednoho dne ozval jeden Ital, a že začali jako pátrat, kde by mohl být pohřbený. Tak ta místní skupina začala jezdit po hřbitovech a prostě kde byly pamětní desky a snažili se mě navést. To trvalo odhadem rok. Pak jsem se rozhodl, že jako po roce a něco pojedeme na dovolenou do Itálie. Tak jsem si natypoval pár hřbitovů, dostal jsem některé typy právě od Itala, například do Čividale. Tak jsme vyrazili, cestou jsme to vzali i přes Slovinsko, kolem Sočské fronty. Přijeli jsme do Čividale, tam byla krásná pamětní deska se jmény. Pradědový jméno jsme nenašli. Tak jsme pokračovali dál, měl jsem natypovaný ještě jeden hřbitov v Čitadale, kde náhodou jsem objevil jeden článek, kde paní objevila svého pradědu jako československého domobrance, který zemřel v Itálii a byli pohřbený v Čitadale. Tak jsme si udělali jednoho dne výlet a vyrazili jsme nějakých 100 kilometrů od Benátek do Čitadely. Přijeli jsme k místnímu hřbitovu vojenskému a hřbitov byl zavřený. Takže naděje zhasly, tak říkáme, no přes plot nepolezu, to si nedovolím. Tak děti napadlo, že bychom mohli nechat za bránou vzkaz. Tak jelikož já jsem jazykový analfabet, tak děti napsali v angličtině vzkaz. Já jsem měl část přeloženou do italštiny s nacionály a nechali jsme u brány svíčku s trikolorou a vzkazem. A odjeli jsme zpátky do místa pobytu. A já jsem se snažil připojit na internet a tak různě, a to trvalo až do čtvrtka, kdy se mi v 10 hodin večer podařilo připojit do e-mailu a tam jsem zjistil, že mám vzkaz z Čitadely, že pod se na místní hřbitově nachází Václav Šindelář. No, tak jsme nalenili a ráno jsme opět vyrazili 100 kilometrů a jeli do Čitadely. Tam už byla brána otevřená, přijedeme a vidím tam mezi 12 kříži u jednoho tu mojí svíčku a tak jsme našli vlastně hrob pradědy, o kterém rodina nevěděla skoro 100 let nic. A jak dlouho to trvalo od toho prvního impulzu? Odhadem 13 měsíců.
se ukazuje, že když je někdo zarputilý hledač, tak mívá často úspěch. A ty jsi říkal, že jste tam byli s dětmi. Jak se na to dívali děti? Na ten dovolenkový pobyt strávený vlastně? Ano. Na místech hřbitovů a bojů. No. Tak jako myslím, že si získali informace, které dnešní generace o té velké válce nemá. Jo. Tak když já jsem začínal s pátráním, tak taky člověk neměl ponětí maximálně o západní frontě. Tady, že s babičkou prošel a viděl, že v každý té obci je nějaký ten pomníček s těmi jmény, ve Slaném, nemocničních hřbitov, a to bylo asi tak všechno. Slyšel někdy o Pijávě. No a tím se roztočil takový pátrací maraton. No. Tak když už jsme našli hrob, člověk si řekl, tak to by měla vidět babička, která vlastně nějakých 94 let nevěděla, co se stalo s jejím tatínkem, když ho po válce čekali v Královicích na nádraží a vojáci říkali, že jede s tím dalším, aby je tak nějak uchlácholili. Tak se člověk tomu propad a začal pátrat dál. Jako si říkal, tak bychom mohli zjistit, kde bojoval a co se najít. No, dál to pokračovalo. Až do dnešních dnů. Mě na tom pátrání právě zaujaly, kromě jiných věcí, dvě fotografie. Jedna byla taková srovnávací. Ty máš tady, kde jsi vlastně po 100 letech našel místo, kde byl praděda focený. Ano. A přesně kde současně je, bylo to na srbské frontě, na jednom tom přítoku. Jak se tato náhoda podařila? Je to o tom, že člověk psal prostě na desítky míst a pak jsem náhodou se mi podařilo koupit knihu o elektrojednotkách, u které sloužil praděda. A byla tam malinká fotografie a říkám, ten domeček je mi povědomý. Tam se psalo o Bače a že to byl prostě vojenský tábor. Tak fotografii jsem zvětšil a vypadalo to na 90%, že je to ten domeček. Tak podle místa jsem začal hledat na Google, kde v mapách vlastně půdorys domečku a těch objektů, co tam jsou, tak se mi tam natypovalo jedno místo, které by mohlo odpovídat. A pak jsem zadával jméno Bača Primodreju na internetu a najednou tam byl dům k prodeji. No, shodou okolností to byl ten dům, před kterým byl focený praděda. Takže teď by si se ještě měl stát šťastným majitelem. No a tak když jsem si to chtěl ověřit, tak jsem ještě napsal do Slovinska, tam je organizace Pod míru, Cesta míru, který vlastně rekonstruují celou Soďskou frontu, starají se o místní hřbitovy, mapují zákopy a tam pan Uršič, ředitel, mi dojel na místo a vyfotografoval. No, aby toho nebylo málo, tak vlastně v roce 2015 v květnu jsme se vydali opět do Slovinska, no a dojeli jsme až k domečku a opravdu to byl on. Takže po 100 letech jsme byli na místě, kde byl focený praděda. To jsem se chtěl zeptat, kolik těch míst, kde vlastně praděda za války byl, už si navštívil? Navštívili jsme Soďskou frontu, horu Mengore, kde byla jeho jednotka umístěna, projeli jsme vlastně Kobarid, Tolmin, tu Baču Primodreju a to je asi vlastně z té Soďské fronty všechno. Na Tyrolskou frontu jsme se bohužel nedostali, kde byl ještě s 8. plukem. Takže to tě čeká, nebo to nás ještě čeká. Ne, nerezignoval. Ale asi radši v létě než v zimě. Určitě. Ty 2 metry 3 sněhu, co museli prožívat oni, asi by nebylo nejluxusnější. Mě právě zaujalo, když říkáš, co museli prožívat, ty si udělal takový srovnání fotografií pradědy postupem času za války a tam je vidět to strádání, které oni museli zažívat a mají ho vepsaný ve tvářích. Jak se ti podařilo? To jsou všechno fotky, které máš v držení, nebo se ti podařilo sehnat fotografie od jiných? Tak majitelů? První fotografii, tu od té Bači, tu jsme měli doma, podle té jsem pátral, podle polního razítka a prostě místa. Pak se mi na internetu zcela zase náhodou podařilo najít fotografii u 8. pluku a zjistil jsem, že je tam praděda. Tu jsem od magistra Červinky, který vlastně v pluku novodobě
zřízeném Zeměbraneckém funguje, tak mi ji věnoval. Takže pradědová fotografie po 100 letech, která nebyla, se dostala domů. Pak se mi ještě po nějakém roce ozval Honza Bicán, ten je zase z Českobudějovického pluku a ten nalezl fotografii, na které byl taky praděda. Tu bohužel nemám originál, ale pořídil mi sken. A tam je po letech vidět ta změna váhy a rysů. To je pravda, no. To si současná generace asi ani nedokáže představit. Když jsi zmínil toho Bena Červenku, tak to bylo vlastně poprvé, když jsem se o tobě dozvěděl i já, protože jsme byli společně na nějaké konferenci a když jsem řekl ze Slaného, tak on nejdřív myslel, že jsem Václav Červený. Já jsem říkal ne, ale v tu chvíli jsem si říkal sakra, musím zjistit, kdo ten Václav Červený vlastně je, jestli má mezi hochy takové jméno. A tak jsem byl rád, že jsme se pak seznámili a že vlastně teď... Ten Červený byl takový otrava, který všude psal a jezdil a snažil se získat informace, i kde nebyly. A pak vlastně i pro ty osmáky jsem dohledával další hroby ve Slovinsku a na Sojtské frontě, co jsme projížděli. Ale já si myslím, že bez toho, aby člověk byl zakouslej a prostě ty věci dotahoval do konce, tak se nic nedaří. Když tě poslouchám a poslouchám tě už delší dobu, tak vlastně si říkám, jako kolik ty času tomu věnuješ. Já bych řekl, že skoro nespíš. Jsou to noční hodiny. Přes den pracuji. A radši nepočítat. A vím, že teď naposledy se podařilo vlastně, což jsem rád, že jsem tomu mohl napomoct, v Pražském archivu najít i ten materiál, který říká, že tvůj praděda byl vyznamenán italskou vlastně vládou a jak pokračuje pátrání v tomto směru. No, díky tobě se vlastně podařila rozlousknout další záhada, proč rodina nebyla vyrozuměna za nějakých 100 let. K tomu válečnému italskému kříži, který posmrtně dostal praděda a bylo to uloženo v archivu, než si to objevil, tak byla obsílka na Verenku Šindelářovou. Nebylo to na manželku pradědy, ale na maminku. Do současné doby se mi nepovedlo zjistit, jestli v té době už byla mrtvá, ale veškeré písemnosti se vracely zpátky na kancelář legionářů. Takže asi z toho důvodu rodina nedostala žádnou zprávu, protože to bylo na osobu, kterou ani městský úřad ve Slaném nenalezl a vracel všechno zpět. Takže teď by si měl pátrat po originálu toho válečného kříže, kam se poděl. No, ten už asi nebude, ale jako jsem velice rád, že tam byl aspoň ten diplom, protože ani vlastně ten dekret vlastně po smrti praděda, když zemřel v Galerátě, tak v roce 1925 byly jeho ostatky exhumovány, následně přeneseny na československý válečný hřbitov v Solbiátě Oloně, který by byl vlastně v současné době největší válečný československý hřbitov v zahraničí. Bylo tam kolem 600 ostatků československých domobranců a legionářů. Ten byl bohužel v roce 1964 zrušen, byla tam postavena základna NATO a ostatky byly přemístěny v roce 64 až 65 na vojenský hřbitov Citadele. Ještě se podařilo zaznamenat, objevit záznam videa z hřbitova a to společně s italskými přáteli jsme dělali pro místní televizi krátký pořad, klip o tomto hřbitově. Ty jsi zmínil, že praděda byl u 8. Landwehru, ale on se pak dostal i do dalších jednotek. Jak pokračuje tvoje pátrání, hlavně v tom konci války, než byl zajat, tak byl u stavební čety v roce 1918 a následně se mi podařilo dopátrat, že by to mohla být stavební četa 111. válečného pěšího pluku, který byl tvořen z části i 88. berounským. A tam vlastně informace o působení v řadách rakousko-uherské armády končí. Do současné doby se mi nepodařilo zjistit, kde byl zajat a kdy. Odhaduju při vítězné ofenzívě
Italů závěrečné. Následně byl v zajateckém táboře, místo taky nemám ještě zjištěné a z posledních záznamů z archivu už jakožto československý domobranec by měl sloužit u 21. praporu 2. roty. A vlastně v zajetí nebo v tom táboře zemřel ve vojenské nemocnici. To je smutný osud, no, ale je, díky tobě vlastně aspoň rodina ví, kde praděda je pohřbený. Kromě toho možného navštívení té alpské části fronty a kromě pátrání po kříži, co dál máš před sebou, jaké další plány máš v tomto směru? Protože ty jsi činorodý člověk a navěřím tomu, že toto pátrání tak je ještě úplně. Budeme pátrat dalších 10 let, pak tomu dáme nějakou písemnou formu a až půjdeme do důchodu, tak to vydáme. Václave, já děkuju, že jsi přišel a budu ti přát, ať se ti daří i nadále. Také děkuji.